Silverstone. Co ode mě očekávají? První, jasně. No, proč si klást malé cíle, že jo? Předpokládám, že na Twitteru nic nebude, ne? Slíbil jsem Silverstone dobrou pozici, ve svém posledním rozhovoru jsem slíbil dobrou pozici, nebo dobré umístění v Silverstone, takže je čas dát se do práce. A Leon Fischer, den závodu v Silverstone se blíží. No, no. Excelent, Jiří, chceme od tebe vítězství Silverstone. Go, Jiří, make it happen, dobře, no, tak jo. Taková blbůstka, jakou to může dělat radost, jo. Schválně, jestli se na Silverstone ani v motorkách nebrzdí v první zatáčce. No, pršelo, ale vidíte. After all that rain that was falling earlier on, the weather has finally cleared up, but the track is still very wet. So it looks like the riders will have to go with the rain tires at least for the first part of the session. Kterou já přeskakuju. Sváhání Jakuba Kornfel. Já se teda ještě na to nedívám. On nestartuje. Kuba nestartuje. Kuba si řekl, mám toho dost, Česká republika stačila. Tak jo, jdeme na to. Teda Silverstone jsem ještě na motorkách nejel, takže to bude hodně zajímavý. Já jsem jezdíval starý Silverstone, ten si pamatuju až moc dobře. Ježišmarja. Jo, když jsem jezdil tenkrát, to ještě dřív, než se většina z vás vůbec narodil. jsem hrával, že jo, Nigel Mansell. Já nevím, jak se jmenoval, Nigel Mansell F1 Championship, nebo nějak tak, to bylo ještě na NESku. Nebo spíš asi SNS. SNES. A potom jsem jezdíval na počítačích ty formule takový. Tak to se taky nebylo, jak se jmenoval. Cože já tady musím brzdit, to je bullshit. Formule to dokážou projet bez brzdění. Ježišmarja, to je docela klopený. Dobře. No 2 sekundy na to, jak jedu, to celkem jde. No, teď dlouhá rovinka. Že jo, starý Silverstone, což byl takový ten, v podstatě jakoby ovál, jenom tam byly zatáčky, nebylo to takhle vykrojený. Já si chladím pneumatiky. Já jsem našel výmluvu, já si chladím pneumatiky. Trochu položit taky tu motorku. Ježišmarja, půjni. Já jsem se díval na tu trať a říkal jsem si, jestli náhodou formule nestartují tady. Ale jenom vidím, jak přede mnou jede Fenati. Nebo Ferrari? Teď nevím přesně, kdo to byl. To je jedno, no prostě jezdec. Aha, já nebrzdím dostatečně, ups. Pardon. No, je to docela rozdíl oproti těm formulím, no. Zaždy jsem teďka jezdil včera ten klasický mod, který je ještě úplně jiný. Z hlediska řízení, takže ono. A když se tak dívám na délku okruhu, to snad pojedeme normálně, já nevím, 4 kola jenom. Ale ne. Wow. No, to jsem si dobře rozbil hubu teď teda. To nebylo dobrý.
To je taky ale docela velká svině na takhle dát ty bobance tam. Já bych tomu řekl retardér, no, ale jak je to malý, tak nevím, jestli se tomu dá úplně říkat retardér, no. Tak jo, trošičku lepší kolo už. Zajedem. A je to Ferrari, kterýho jsem malem srazil předtím. Uni Ferrari. Blázne. Další zatáčka je doprava, takže musím přejet na levo. Ale ne. Jsem asi zabrzdil moc, bych řekl. Tři vteřiny, uf. No je furt asi lepší než předchozí kolo. To asi jo. No no, moc hůř to zajed nešlo, že? Zahledy jsem si rozbil ústa, čuníčku. Nevím, Silverstone mi zatím nevyhovuje moc. No dívejte se, on ani nezatáčí, prostě on si jako kašu na to nebudu zatáčet. No pět vteřin, to je vlastně šest dokonce už. Vlastně jsme našli druhou Valencii. Ne, bacha na retardéry. Nebo ne, našli, já našel. Tak jo, zkusme zajet něco lepšího. Ale jsem 26, tak já nevím, jestli je to pozitivum. Jestli to dobrá, dá brát jako pozitivum. Miller, bacha, jdu za tebou. Má to bych zastavil, kdybych věděl, že jedu za sebou. To je blbý, že já jsem, že jo, pokaždý narazil na někoho v té točce tam. Jsem musel to vzít jinudy. Ale i tak už mám jenom ztrátu vteřinu. Nebo necelou vteřinu, že jo, minulý kolo jsem měl 1,1, mám pocit. Nebo tak nějak. Tam jede někdo další, a je. Bylo ideální. Necelé čtyři. Nevím, jestli to jako mám brát pozitivně nebo negativně zatím. Uvidíme. Není to Fenaty? Sakra. Já bych řekl, že to je, jako... Já to na tu dálku nepřečtu teda, ale... To tady pokládá rovnou, dobře. Já jsem si malem ustlal teda. Já řekl, že to je Fenaty. Že? Já podrbu poslední, předposlední točku. To je celkem nebezpečně kolem té stěny, že? Já bych se bál docela.
5,7. Neříkejte mi, že zase v té točce na ně... Dokonce dva lidi tady jsou, no to je super. To mám radost teď teda. Dokonce víc je jich tu. To jsem si mohl myslet, už jak jsem tam najížděl, já jdu do boxu, kašlu na to. Stejně mi opraví motorku a já se potřebuji trefit do části, kde nikdo nebude. Potřebuje to, tak to použijte ty 2 minuty. Tak doufejme. Jo, tohle je dobrý celkem. Dlouho přede mnou nikdo a za mnou celkem taky prostor, tak dobrý. Navíc trať osychá. No, oschla ještě víc. Já jsem 23. To teda nic moc, no. Ale tady to musíš klopit víc, Jirko. Já jdu v té mokré části trati. No je možná taky ta chyba, proč mám tak blbej čas. No prosím, 32 tisíc, to je trošku lepší. Neříkám teda, že oni se nemůžou zlepšit, ale... Ježišmarja, já je dojíždím, ne? No, nebo oni zpomalili, že nejedou rychlý kolo. A sakra. A sakra. Hej, fanoušci. To je zase Ferrari, je to možný? Ten kluk se mě prostě nechce vzdát. Ferrari, neblázni. Ferrari, pusně. Pusně, já jedu rychlý kolo, uhni. Ferrari. Byl tam kontakt. Ferrari je dobrý blázen. Dívejte se, já to nemůžu vytočit, jo. Divný. Zase si najížet líp, bych řekl, asi. No a hned jsem ztratil 4 vteřiny, tyjo. Demence. To je demence, měl jsem vteřinu a jenom 4, tyjo. Ach jo. Ne, bacha na retardér. Ten poslední sektor, ten mi nejde. Ten stojí za prd. A nakonec 5 vteřin, tyjo. Kdo to je, pro boha, zase? McPhee. Uhni, McPhee. To bylo nebezpečně blízko. No, to jsem dost drbal. To jsem si malem rozbil hubu zas. Mám necelých 6 minut. Já už jsem můj, ale to dobrý. Teď budu mi stát tak 20 vteřin, no 4 vteřiny.
Kuš, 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 kuš. Nevím, prostě to... Tady by to nešlo vítoč. No tak tohle kolo se nepovedlo teda, no. Jediný, co mě může těšit, je, že jsem mu ujel. Otázka, jak on jede naplno. Uh-oh. Já, pozor. Kterýho debila tam napadlo dát ty retardéry? Mě by to zajímalo. Koho? Jakou britskou hlavu to napadlo? Tak jo, zkusme teď něco. Poslední dvě rychlý kola, pome. Tam zase někdo jede, ne? Ne. Já jsem zalekl. No tady asi fakt, tady stačí spíš ne, tady nemusím ani brzdit, člověče. Oj. Tam si myslím, že nemusím brzdit. Jak oni to tam naznačujou na tom ukazateli, já si myslím, že to není potřeba. Pokládám to pozdě. Tohle asi taky není potřeba tady přibržďovat. Tak jo, teď jo, schválně. Ježišmarja, já jsem to malem položil, tu motorku. Tak nic. To je hroznej ten čas, to je. Já fakt lepší snad nebudu. Ach jo, ještě navíc. Ne, ne, Silverstone to není můj okruh, fakt ne. Možná ve formulích, ale tady ne. No já to zkusím aspoň ještě. Oh. Malem jsem si rozbil čuňu normálně. Ale fakt, kterýho dementa napadlo tam dát ty retardéry, tyjo? Takhle debilně, tyjo. Jako na jednu stranu OK, že zpomalijou, že kdyby si střihli tu zatáčku, na druhou stranu, když tam se někdo může zabít, takhle. Já nejedu doleva. Sakra. Beru, že tu přední pneumatiku mám už hodně odranou. Navíc tomu moc nepomáhá, jak jezdím přes ty obrubníky a přes trávu, no. Hlavně přes trávu, samozřejmě. Kam jedu? Nebo spíš jak jedu? Dívejte se stejně prostě, já to nevytočím, tyjo. To je divný. Možná, že kdybych měl jiný jízdní styl, jak bych to vytočil, no ale...
Ale 4,3 vteřiny, moje šance. Moje šance zazářit. Tak ne. Ale snaha byla. OK, tenhle závod nebude dobrý. 28. Jej! Tak nevím, jestli to lze brát jako úspěch. Let's have a look at the final lap times and how the front row looks for the start of tomorrow's Grand Prix. No, tak to jsem to teda nevím, jak jako dopadnu. No. Inu, co k tomu říct? Nic moc. Ježišmarja, si rvu mikrofon do huby zas. Hello to all our viewers and thanks for tuning in once again. We're here in Britain at the Silverstone circuit, where the 11th race in the Moto3 World Championship is about to start. The skies over the track are clear, and the latest weather reports are telling us that temperatures will be as expected for this time of year. V Británii 28 stupňů, jo? No ty brďo, toho Britové normálně musí úplně šílet, jaký je mé vedro. Že oni nejsou zvyklí na takový teploty. Ale já to mám přenastavený. To taky může souviset s tím, proč jsem tolik ztrácel. Zkusme takhle. Zkusím takhle. Tak jo, jdeme na ten závod. Doufám, že to bude něco lepšího. Že můj výsledek bude trošičku lepší než 28. místo. Třeba aspoň 27. budu. Ne, já bych řekl, že můj cíl jsou body. I Ferrari byl lepší, to jsem si z něho dělal srandu, tyjo. Ale Watanabe, ten měl hodně velkou mezeru za mnou ještě. Je to dobrý. Tak jo. Let's do this. The Czech way. No spíš the Czech way. Konec konců to může být zajímavá stíhací jízda. A ano, Carrasco je žena, ano, už jsem si... už si to snad zapamatuju. Já promiň. Promiň. Ale ne, já jsem celý rozhozený tady do téhle série zatáček. Já nikdy nevím, jestli jsou to Megits nebo Beckits, nebo jak oni to mají pojmenovat. Nikdy prostě. Ale na druhou stranu pochybuju, že slečna Carrasco, no, dobře počešně Carrasková, tady bude fakt ženská, že předpokládám, že jí nedělali speciální model. Promiň. Už je 24. no. Já doufám, že jsem se nesmílil teďka, že to někdo úplně jiný, já ze smenu sračku. To by byl být celkem, no a snad ne. Tam vyjel trošku mimo trať, to je jak kdybych jel já, čověče. To nučí. Se učil. Ode mě. To nučí u ní, ale já jsem jel doleva a ty jsi taky jel doleva. Ha, to nučí, pokecáme. A brzo, zbytečně brzo. Hele, Vinales. Ale i. Takže to bude brácha, předpokládám. Hej, tohle je moje neoblíbená zatáčka. Tady do mě nežduchej, prosím tě, laskavě, jo? Děkuju ti. To je pozdě. Zatáčelo, sorry Vinales. Jo, jasně, Rins ztratil rekord, jo, proč ne? Klasika. 2.19.044.
Já jsem 2.26. Tam je za mnou docela dobrá mela teda. To není dobrý nápad, Jirko, není dobrý nápad to takhle projíždět, fakt ne. Dej na radu tady ukazatele. A nesnaž se vymýšlet nějaký vlastní. Uf. To vyňal jsi už 20. čoč. A jo, já jsem 17. Tak. Já si myslel, že jsem výš teda, no. A dívám se, že to jedeme na 5 kol nakonec. To mě celkem překvapuje, no. On je to docela dlouhý okruh totiž. Jakože rozhodně bych mě přišel, že to jde i díl než Brno. Mám výhodu vnitřní stopy, ahoj. Antonelli. Nedělí od bodu. No teda aspoň jednoho bodu. Takhle. Takhle to jedině projet, no. Ale to mě přijde strašně moc ztrácím. Vteřina, Jirko, bojuju a nejď po trávě. Navíc on se mi přiblížil jako svině, to mi rozhodně nebylo 4/10. Hej. Jasně, Rin ztratil rekord, proč ne? Se mi určitě mstí s těma traťovými rekordama za to Brno minule. To byla pěkná svíňárna, no. Sice nechtěná, ale byla to svíňárna. No vidíš, Jirko, to jde projet i normálně. No, dobře, no, tak hlavně jsem otevřel tu svoji držku nevymáchanou, že? Já mám pocit, že ho nemůžu dohnat toho přede mnou. Aspoň 200 dám, dám aspoň 200. Ale na druhou stranu dohnal jsem ho trošku. A tomu jsem snad ujel. 1,3 vteřiny, jo, to by šlo. Tak pojď, Antonelli. Ještě doháním tě mílovými kroky. No. To možná by neprošlo u komisaře tohle. Protože jenom jsem měl trošku po tom obrubníku, no, no. No možná asi jo, možná by to prošlo. No mi to ale za chvilku asi vrátí zpátky. Fenaty, 1,8 vteřiny, no to nevím teda už. Ale mě se nerozbít na retardéru tady to. To by nebylo ideální. Kolem stěny, kdyby do ní někdo vrazil, tak je mrtvej. Zajímavé, já jsem vzal 2.21. Thank you.
Teda na to, jak jedu, mě překvapuje, že ho stahuju. Mě fakt překvapuje, asi ta top speed dělá svoje, no. Ale tam je mezera před ním jako prase, dívejte se. Je taková ta klasická mezera, když jsem dojížděl 14. To je přesně ono. Ta se tam prostě udělá a zůstane. To je hrozný. Oj. Rovní fenaty. Tak kolo a půl zbývá zhruba. Jo, na Antonelli už mám dostatečný náskok, to je dobrý. Ježišmarja, já jsem trošku nebrzdil ze začátku. To bylo, vypadalo hodně zajímavě, no. Proč se nemůže nikdo vepředu rozbít? Třeba, že bys hodil ústa a já měl šanci se dostat před něj. To dojedu 14. Moje klasická pozice, 14. místo, že jo? Já zase pojedu v takovým tom váku. Přede mnou hodně dlouho nikdo a za mnou taky hodně dlouho nikdo. Ach jo, to mám radost teda. To je pochybu, že doženu pro poslední kolo. Jsem měl trošku lákno. Jetlag. To fakt, jak člověk nemá kontakt s těma prvníma z začátku, tak těch prvních 13 odjede a máte smůlu. Ten zbytek má prostě smůlu. Musím zajet aspoň nějaký dobrý kolo. Dostat se po 2.20 třeba. Už mám teda hodně světou přední pneu, tak nevím, no. Otázka, jestli třeba aspoň stahuju. Uvidíme podle mezičasu. Já už ho tady vidím v té zatáčce, no. A ukažte mezi čas. 7 vteřin necelých. To se mnou fanoušci nebudou moc spokojeni. Stejně jako tým, čo očekávalo vítězství a já tady jdu 14. Moje klasika, návrat klasiky. Ne, já bych to nazval návrat do reality, takhle. No takhle se to dá projíždět. Ale jo, stahuju ho, ale nemám dostatek času na to, no. Oni už jsou v cíli, že jo. Tepičku, kam letíš, pro boha. Já nevím, jestli jste to zaslyšeli, ale mával křídlama zase klasicky. A já mám takový náskok, že je to stejně jedno. Jediný, co by bylo blbý, kdybych spadl třeba. Jej, a zajedu. Zajel jsem pod 2.20. Aspoň podle toho času to tak vypadalo. No highlights to teda nevím, no. Ale zase dostal jsem se z 28. místa na 14. Tak to není tak špatný, ne? Oh yeah! Bude za chvilku.
To vypadá skoro jako já. Tak se zase do někoho vrazil, tyjo. Ale teď možná ukážu nějaký můj předjížděcí manévr. Jo, to bylo zrovna to, jak jsem skoro nebrzdil, že? Tak možná ne. Já ani nevím, člověče, teď už. Blikající tráva tady dole. Taky zajímavý. Vypadá skoro jako vítěz. Ještě je hod, aby ne. While we wait for the celebrations in Parc Fermé, here's the final classification. Můj rival na místě šestém, to mi moc nevyšlo. Na druhou stranu, dojel jsem klasicky 14. A kde je ta? Jo, tady. Ne, jo, Anna. Ona taky, když se jmenuje Anna, tak mi mohlo dojít, že je to ženská, no. A podle příjmení, že jo, to nepoznáte. Většinou. Pokud to není samozřejmě nějaká slavná osobnost. A tak mám dva bodíky, ne? To není špatný úplně. Čekáte, jsem sedmej. Sisis o dva body. Jako je pravda, na první místo už to asi není, ale na to čtvrtý to vypadá celkem nadějně. To máte 20 bodů rozdíl. Jo. I'm gonna tell you how it works, baby. Ani jedno nesplněno, no, ale fanoušci mi stále přibývají. 242 plus. Dokud jsem v plusu, tak je to dobrý. Ale na Twitteru mě asi roznesou, co? V Misánu ti to bude líp, jsem si jistý. Andrea Dovizioso, díky. Díky, Andreo. Teda Andreji, možná. Když jsem sledoval dnešní závod, bylo jasné, že něco není v pořádku. Doufám, že ti to půjde lépe v Nissanu. No tak. Sabo Forever, ano. A nebo Skovoroda mi píše, že den k zapomnění, no. Den, na který je potřeba zapomenout. Všichni na mě budou nasraní, no tak. Se ani moc nedivím. Takže hádám, že příště nás čeká závod v Nissanu. Dostal se nabídky, jo, tak ukažte. Ne, já zůstanu tam, kde jsem. Takže závod San Marino. No, velká cena San Marina, takhle. A není to na Imole.